Roman byl právě nadšený, že konečně, když přijede domů z práce, takže měl navařeno. Navařeno. Žena se se mu nehádala, všechno bylo v pořádku. No, děti spokojený. Vím, že když řeknu Míšo, proč se tváříš jako Můna, tak vím, že akorát jako přelívám, jo. Ale já se najednou pohár, já se prostě je takhle, ten pohárek je takhle a mami řekne, ty jsi Šmůna a začne to tak. Já jsem Můna. A hlavně brečím u animáčů. V životě jsem to neměl, ale od doby, co mám děti, co jsem byl a vlastně je to od té doby, co jsem byl u porodu, tak ve mně se otevřela nějaká zvláštní jako nová brána emocí. Já prostě vidím jako konec nějakého animáče a já řvu. Vítejte v pořadu Na kafíčko na serveru lifey.cz. Máme tady speciál. Je to tak, jsou prázdniny a to je lásky čas. Tak je čas taky na dvojice a jedna z těch dvojic, ze které ta láska přímo pryští, já vím, že to zní divně, ale je to tak, jsou Tomešovi. Vítejte, ahoj. Pryští láska z nás. No jo, no ale fakt. Pořád jako... jo, takhle my jsme spolu 10 let? No právě, jak je to možný, že furt vypadáte takhle zamilovaně? No vypadáme. Vypadáme, no, to dělají ty barvičky. To, to ano, ta jo. Letní energie, vlastně to jaro, ano. Teda to léto. A taky jste dobří herci. Taky jsme dobří, no. Asi možná herci, ale kdybys byla u nás doma, tak bys viděla, že je všechno naprosté. Že z nás příští hlavně Itálie, než láska spíš. Takhle, diváci u vás doma tak trošku byli. Byli jste v legendární Výměně manželek. A nejen, že to je legendární seriál, ale váš díl byl legendární. A já se musím přiznat, že já jsem ho nevěděla. Jo, tak vyprávějte. Měla by se na to podívat, no. Protože my jsme se teda oba dva strašně báli. Všech reakcí právě od kolegů i od veřejnosti. A my jsme snad nenarazili na ani jednu negativní. Máme fakt krásný ohlasy. No právě. To jsou lidi dojatí, že to celý probrečeli. A hlavně ten příběh té myšky, protože je samoživitelka, je sama na 4 holčičky, tak ten je vzal za srdce a nás teda taky zromčil. Byl to zkrátka první díl, ve kterém nebyly žádné negativní věci. Všechno bylo hezký, pozitivní, pomáhalo se tam, a mluvilo se o důležitých věcech, takže najednou tam nebyly žádné hádky a řekl bych, že v dnešní době je to, co lidi potřebují, aby ty díly byly hezký a aby... Jo. Na druhou stranu si myslím, že Výměna manželek je tak strašně populární právě kvůli tomu, že se tam ty lidi hádají, že se perou, že prostě no, si právě. Nadávají. No. Ale myslím si, že náš díl rozhodně nebyl jako nudný, ale že prostě to byla zářný příklad jako toho, že to jde i jinak. Takhle, bude fajn, když nebudou všechny díly takhle idylický, jako jste měli vy. Nicméně, vy jste si řekli o to, že chcete nějaký díl, který bude... který ukáže nějakou nadhodnotu něčeho. Je to tak, jako, že jste si malinko protože, jako vybrali? Ano, protože nás oslovili z televize Nova a my jsme velmi dlouho jsme řešili, jestli jo nebo ne. No, to... Právě proto, aby nám to neublížilo, nebo našim dětem a třeba i nám vlastně jako naší no, práci, protože je... přeci jen máte doma kamery je to hrana, a lidi vám vidí, no přesně. Já se přiznám, že my jsme neměli na to odvahu vůbec, ani jeden, tam nebylo rozumím. O čem diskutovat, jo. A tak jsme si řekli, že dobře, pojďme do toho, ale pod podmínkou, že ten díl poukáže na nějaký buď sociální téma, o čem se málo mluví, a nebo podtext. Že výtěžek půjde na nějakou charitu, nebo že to zkrátka pomůže něčemu nebo někomu. No. A tak produkce televize Nova sehnala tady tu Míšu a bylo to krásné. O které jsme teda my samozřejmě nevěděli. Jo. Já jsem vůbec nevěděla, kam jedu, ještě bez telefonu. A takže já jsem jela do neznáma a toho já jsem se bála nejvíc. Jako kam přijedu, že to asi jako zvládnu, že jsem relativně, ačkoliv se nezdám, jsem docela řízek. No jako, jsi řízek, zvládnu, no bodej. Jsem mužolka ze vsi, že jo? No jistě, že no. Marianne. Mužolka ze vsi. No, tamhle z proseku z Prahy. Určitě. No a vlastně jsem se spíš bála, kdo přijede za těma mýma chlapečka. Jo. Ale Myška je skvělá, jsme pořád v kontaktu, byli u nás nedávno, spali tam takhle jako husinky prostě na matraci všichni. A zkamarádili se i naše děti. Jak dlouho jste se rozhodovali, jestli to vzít vůbec, to účinkování? To bylo pár měsíců možná. Jo, jeli jste měsíc třeba týdnu. Spíš pár týdnů. Možná pár hodin, možná pár minut. Vlastně prostě Míša řekla, že jo, nebo kdo řekl nakonec, že jo? Takhle, no, to bylo přesvědčil, nějak půl na půl, mě přesvědčil Dan Krejčík. Měla jsem s ním asi 3hodinový telefonát, jo. On tam byl. Ano.
A vlastně to mě přesvědčil. A dal mi taky tipy, co si sebou mám vzít, když nemám ten telefon. Takže mi řekl, určitě svůj budík a kuchařku. Takže to je dobrý, víme. Budík, kuchařka, to se hodí vždycky. Měla jsi sebou třeba podpatky a nějaké jako věci na mejdan, anebo jsi to vzala jako holinky? A ne, motorky? Já ani na mejdany moc nechodím v podpatcích. Já vím vlastně, na co se to ptám. No a takovýhle šatičky jsi měla sebou? Ono bylo léto, bylo vedro, to bylo loňské léto, no. Takže jsem měla samý takovýhle lehký věci. No a ale vzala jsem si i holinky, kdyby byla někde třeba na nějakém statku. Jo, byla jsem připravená na nejhorší. No všechno. No a bál ses, kdo ti přijede? Jak Bál jsem se, ale zároveň ani ne, protože já jsem byl tak nějak připravený asi na všechno. Jenom jsem chtěl, aby to byl někdo, kdo má vztah k dětem. Jo. Protože jsem ten týden, co se natáčelo, tak jsem hodně zkoušel. Měl jsem zájezdy, točil jsem, takže jsem se bál, aby v momentech, kdy nebudu doma, měl jistotu, že tam bude někdo, kdo se o ty děti postará, což teda naštěstí Míša byla skvělá. Takže bál jsem se, ale všechno dobrý. Roman byl právě nadšený, že konečně, když přijde domů z práce, takže měl navařeno. Uklizil, navařeno, žena se se mu nehádala, všechno bylo v pořádku, no, děti spokojený, víš. To bylo krásné, když si dní u vás. Ale pro mě to byla dovolená. Takže do toho půjdete znova. Ne, už ne. A to byly teda minulý prázdniny a tyhle prázdniny vás čeká co? Co nás čeká, Míšo? Co nás čeká a nemine. Hnedka z kraje Vánoc. Ale můžeme ty Vánoce probrat takhle. Je to letní speciál, ale Vánoce se blíží, to víš, jo? Ano, no už je to za chvilku, přesně. Že za chvilku začnou prodávat to zdoby. Přesně. Takhle, z kraje prázdniny jedeme na dovolenou. Uklonili jsme si 10 společných dní, vůbec to nechápu. Dalších 10 společných. Další, ale společných tentokrát. Ano, tentokrát společných. Takže jedeme do kempu, do Chorvatska, k moři. Mm-hmm. A pak možná ještě na nějaké jako výlety po Čechách a v srpnu už začneme zase zkoušet v divadle Kalich oba dva. Budeme zkoušet nový muzikál Biograf Láska. Anička Zagorová. Ona má tak strašně hluboký a květnatý ty texty. Já jsem se na to nikdy moc nezaměřovala a teďka jak to zpívám, já tam těch písniček mám opravdu hodně a já nedokážu udržet slzy, když to zpívám. Oni jsou tak tkliví a ta její interpretace a to frázování, celkově jako její projev, já jsem ji vždycky měla ráda a teďka jsem se do toho úplně jako ponořila. Jo, tak to si teďka úplně nalákala. Mm-hmm. Kde máte premiéru? 16. září. 16. září, no, tak to budete mít co dělat v srpnu. A když takhle budete zkoušet oba dva, kdo bude hlídat? Tak jako vždycky, no. Oni existují takové instituce, které se jmenuje mateřská škola. A tam hlídají. A tam hlídají děti. To je geniální. Jakoby celý den. Ale v létě ne. Ano. I v létě. Ano, i v létě. My se potom musíme domluvit ještě, jak to logisticky zvládneme. Ne, ale tak oni kluci už jsou velký, veď, oni už se pohlídají. Sami, přesně, sami si navařejí. Jo, no. No ten starší náhodou, skutečně, ten už je schopen ráno udělat míchaný vejčka. Udělá toast, namaže si ho lučinou, fakt. Tak geniální. Ale občas se to hodí. Občas nám dělá, že opravdu udělá míchaný vejčka, ale úplně sám, já jsem právě něco si potřebovala učit. A pak jsem přišla, byly hotový vajíčka. A všichni říkali, to ho nechala. A já říkám, já jsem nevěděla, že něco. Pánev normálně si vezme olešku, ale výborný teda, výborný vajíčka. Takže toustík udělá sám. Počkej, a vy jste ho to neučili? On se to naučil sám? Ne, my jsme ho to vlastně, no, on se díval od malička, on miluje vaření, takže nám pořád jako slídí u ruky, když jsme u plotny a baví ho to, takže. Jonáš ten k tomu zase udělá salát, no, takže tak nějak. Takhle vy jste teda to vymysleli, výborně. No tak takhle, tak ty jsi neudělala děti, abych ti jako doma dělali uklízeli, všechny vařili, ne. Mě i vyklízej míčku a už Kristen i vyluxoval celý dům. Ne, to by to nedělá? Ne. No tak proto my si je vychováváme, aby se nám takhle vyplatili přece. Já jsem blbá. No. Aha, tak Betty, ale teď to začne, ti říkám, teď to začne. A jestli ta svíčková nebude, až přijdu domů. Takhle svíčkovou ještě neumíme. Svíčkovou ještě to zatím na to ještě je čas. No ale v 6 letech už to zvládne. Už to jasně. To je za rok, dobře, budiš. To je tak všeobecně známý, že jste se seznámili v divadle. Teda ty si Míšu miloval ještě dřív, než Míša tě vůbec poznala. To mě baví. A tak miloval je jako silný slovo, ale zamiloval, no. Zamiloval jsem se do ní dřív, protože on mě obdivoval. Já jsem obdivoval Míšin talent a její krásu, která na mě zářila přes televizní obrazovky.
Ano. V pořadu no, takhle já tam měla tak, takhle krátkou. Já taky můžu taky někdy mluvit, Míšo. To je přesně jako u nás doma. Ano, mě pořád skáče do řeči. Jo. Neustále. Jako s ní chodit na společný talk show, to je za trest. To je pravda, to je rovná. Děkuju. Tak takhle, kolik mě bylo let? Před nějakýma 12 rokama, no, tak 22 třeba, no. Tak to už jsem byl chlapec v rozkvětu. No právě. A právě. A tak přesně, jak jsem to říkal v těch 7 párech Honzy dětka, tak to bylo, že jsem byl prostě doma sám. Teď jsem viděl tu Míšu v té televizi. V těch, co jsem chtěla? V tom neglíže, nebo co, neglíže, nebo co to bylo za to oblečení. Bylo crop top a sukínka prostě. No. A nebylo jaro náhodou? Možná bylo jaro, ne? Tak se to ve mně prostě bouřilo a to bylo vlastně první setkání, moje setkání teda s Míšou, tehdy Doubravovou. No a pak jsme se potkali až v divadle Kalich při zkoušení. Ale já si myslím, že jsem se Romčovi líbila protože no. On odjakživa miluje a stále to trvá Natálii Oreiro. To je pravda. A já jsem mu ji připomínala. Jo, takhle. Ještě to máte dvojitě. Jako tou, jako... Něco tam v tom asi bude, no. Že... Jo. Ale ona teda vypadá furt stejně, já nevím, jestli si viděla. No, ale není trapná, je úžasná. Dobře, promiň, tak je úžasná. Prosím tě, ne. A takhle. Hele, bacha, protože já jsem první zakládající člen fanklubu Natálie Oreiro v Čechách. Ne. Před asi 15 lety, takže byl jsem prvním členem. A chci oslovit, aby spolu natočili duet, takže... Chtěl bych. Aha, ale to je možný, ne? Jezdí je ona to do velký Evropy? Sen, ale to se nesplní. No, a jezdí právě, jezdí. No, tak právě... Máš duet s Irglovou, tak proč ne s Natálií Oreiro? No, přesně. Jenomže já bych se pak do ní zamiloval, abych ti utekl. Míšo? Víš? To je výzva. To... Ona už je pro tebe stará. Není. Je moudrá. Je, ale to je hezký, ta žena není stará, ta je moudrá. A to se mi líbí. Jo, to je krásná, zralá. Ne, ani ne zralá ještě, ona je prostě tak akorát. Umíš si představit, že někdo fandí Míše pod peřinou, když se dívá na seriál nějaký a Míša tam je? Já doufám, že tomu tak je. Fakt, jo? Nevadí ti to? Naopak, já jsem poctěn. Protože je to z dálky, nějak mě to neohrožuje a zároveň to je důkaz, že se prostě moje žena líbí i ostatním, což je vlastně hezký. To by bylo hezký. Docela blbý, kdyby se líbila jenom svému manželovi. Takhle to ani to by mi nevadilo vlastně, ale zároveň je to příjemný, když máte doma hezký. Právě, nebojíš se, že ti někdo odloudí? Tak Míš je velmi populární i na sociálních sítích. Já bych řekl, že by mi rychle vrátili. Já, fakt. To asi jo, to má pravdu. Jo, tak... Aha, ne. Tak to jo, to máš dobře vymyšlený. No, oni by poznali, že nejsem jenom takovej jako tenhle ten díblík, prostě smějící se, že mám i svoje Muriel. A já musím říct, možná by mě vrátili. Když jsi tady byla sama a mluvila si o tom, že dokonce u vás může být Itálie taková, že umíš hodit prostě nějakým jogurtem nebo prbináčkem nebo čím to, tak jako to jsem tak to bylo ještě docela milý, jako ten prbináček. Jo, a už jsi hodila třeba i sekírkou nebo něčím takovým? Skoro. Ale já mám ještě dotaz na tebe, Romčo, když už jsi takhle. Ano. Prosím tě, ty jsi z východních Čech? Ano. Ty jsi chodil na obchodní akademii? Do Jičína. Do Jičína. Ty taky. A ne z Hořic. Já jsem z Hořic. Hořické trubičky. Ano, v Jičíně na obchodní akádě já měla x spolužáků ze základky, jo, kteří dojížděli. Původně jsem se tě chtěla zeptat na to, jestli je neznáš, pak jsem si uvědomila, že jsi o generaci mladší. Nicméně, pojďme udělat radost Jičín nějakou. Pojďme. Vzpomínáš na Jičín? No, ohromně rád. Dokonce teď jsme měli Slučku po 13, 14, 15 letech, už ani nevím. Slučku, na který jsi nebyl? Nebyl, nakonec pak jsem hrál, ale byla Slučka, viděl jsem fotky. Jo. A já jsem to tam miloval. Právě protože já jsem původně měl jít na gymnázium do Semil a tam mě nevzali, ať jsem vyhrál oblast češtiny a byl jsem druhý na matiku. Byl jsem 45. na všeobecných znalostech, což byly nějaké jako prostě testy na logiku a kvůli tomu mě nevzali. Tak jsem šel na obchodní akademii, kde jsem nakonec byl strašně rád, že jsem, protože jsem tam, díky tomu, že tam bylo míň jako toho učiva, tak jsem měl prostor na svoje věci, na muziku, na to se připravovat na konzervatoř a hlavně třeba skvělá věc, která mě naučila ta obchodní akademie, je psaním všema deseti. Do dneška to používám, je to fantastické. A taky mi dělal daně. No, to si chci zeptat. Jakože daně, ač tam si ty zákony pořád nějak mění, ale dělám to sám a mám nějaký základy, které vlastně fungují pořád a baví mě to, takže... Romane, ale ty vypadáš jako strašný vzorňák. Obchodní akademie je taky hodně o tom, že tam je jeden klub na 30 ženských. No, to jsem taky chtěla právě říct. Jo.
Tak samozřejmě, že tam byla spousta krásných ženských. Krásných ženských. No ale Natálie tam nebyla. To už je dávno, miláčku. Mě bylo ještě 15, no. A až 18. A měl jsem tam právě jako první velký lásky. Takový ty, no jasně. Takový ty, že jo, když byly ty, jak se to jmenuje, adaptační kurzy, ty seznamovací třídenní kurzy. Adaptace, no. Jak se to hezky nazve. Prostě. Ano, tak to vždycky bylo, bože. To byly takový, jako, no krásný prostě. Krásný životní momenty. Moment. Fotky nemám, ale jo. Mám to uložený tady. Eufemismus. Ona to vypadá, že na té konzervatoři, kterou si studovala ty, je to hodně divoký, viď? Ale já když poslouchám Romču, ty na té akádě to mohlo být. Chodáci za to taky asi umějí zabrat dost. Jo, vypadá to, že jo. Takže tam byly ty první lásky. No vlastně, byly. A co ty první lásky? Jo, počkej, ale já tě v té době vlastně skoro potkala. Protože, prosím vás, jestli jste to zapomněli, jo, tak my jsme s Míšou spolu točili Ordinaci v Růžové zahradě a Míša hrála moji dceru. Pak ze mě udělala babičku. Moje názorno. Ještě dřív, než jsi měla svého. No, ale je fakt, že tam já jsem tě zažila. To už asi nebyla úplně první láska, ale to už měla vstát. Milan? Mm-hmm. No tak s Milanem to v podstatě byla první láska. Že jsme byli jako o 15, byla to první veliká láska. Ale pozor, jo. No. Já jsem teďka po 11 letech byla u něj doma, kde jsem bydlela. Takhle, já o tom vím, bylo to oficiálně. Bylo to oficiálně. Jo. Nebylo to jako na noc, bylo... Doufám teda. Protože jsme zkoušeli na jeho koncert, kde jsme spolu prostě měli zpívat duet, tak jsme se sešli u něj doma. Ale bylo to teda zvláštní, ale oba dva jsme si to vlastně jako užili a vlastně tu cestu jsme si k sobě jako zase našli, co jsem hrozně ráda. Jak moc našli tu cestu, myslím? Úplně v pohodě. No, jako problém s tím nebyl, neměj strach, zvládli to. Jak říkám, já nejsem sobec a v pohodě. Takže Milan je tvoje první láska, takže já jsem tvoje druhá láska. No ty jsi to poslední. Yeah. Tak dáme si takovou rychlou anketu. To jsou otázky, které dostane každý pár, který tady bude. Je to 10 otázek, všichni dostanou stejný. Těch 10 otázek je vlastně na docela rychlý odpovědi. Datum vašeho seznámení. Červenec. Červenec. Ne, byl to červen, byla to korepetice 2010. Odhaduji 6. červen. Oblíbené jídlo partnera. Palak panír. Ne, šahy panír. Ne. Špatně. Sushi. Ne, ty máš to, jak se to jmenuje? Mám taky rád sushi. Bavorský vdolečky bezlepkový. Jsem v životě neměl. Aha, ale furt je chceš. Oblíbená dovolenková destinace? Já bych řekl... Egypt. Já bych řekl... My jsme nikde moc nebyli. Luhačovice a Augustiniánský dům. Augustiniánský dům, ano. Souhlas. Ne. Salám do bramborového salátu, ano nebo ne? Nepatří. Co byste dělali, kdybyste vyhráli měsíčně nějaký peníze navíc, nevím, takovou extra rentu, třeba 100 tisíc? Auto. Já bych si asi pořídil domácí studio. Ponožky v sandálech, ano nebo ne? Když jsou fancy, tak jo. Jasně, když jsou fancy, tak jo. A v seriálu Přátelé mají seznam celebrit, se kterými mohou partnerovi zahnout. Dopřáli byste někoho svému blízkému a koho? Natalie Oreiro. Justin Bieber. Fakt jsem to řekl. Nikoho. Ne, ano, Justin Bieber. OK, budiš. Vůbec budiš. Nelíbí. Proto bych tě ho nechal. Ale není na seznamu. Nemá ho na seznamu. Nemám ho na seznamu. Ty máš nějaký seznam. Kde je na prvním místě na mém seznamu? Já nevím. Marek Lambora. A dopřál bys si ho? Jo. Kočka nebo pes? Pes. Pes. Sláva nebo peníze? Peníze. To je, jakoby ani jedno. Ani, nebo záleží, jak ne, je to myšleno. Musel vybrat. Sláva nebo peníze? No, peníze. Zkusíte odhadnout poslední SMS v telefonu pro vašeho partnera? Ano, ano.
Psala jsem Romčovi, nech prosím klíčky v květináči a kde zítra a kdy mám být. Ano, a já jsem Míše posílal adresu dnešního natáčení. Kde jste se poprvé políbili? Kde? Asi v divadle na jevišti, ale kde? U Balbínu, ne? Jo, u Balbínu. U Balbínu, za rohem, u záchodku na Pejňáka. Vy k sobě totiž strašně patříte, asi co? Mně to přijde tak, jako, že ta cesta je taková jako hrozně plynulá. Ty děti přišly tak sice náhodou, ale rychle za sebou a tak nějak jako vám to tak jde? Jo, my si to ale taky myslíme, že k sobě patříme. Jinak by už jsme spolu dávno nebyli. Jo? Asi jo. No. Jako řekl bych, že k sobě patříme tím, že si fakt máme do života něco jako přidávat. Ono takhle to působí navenek, že ohromně idylicky, jako no. Že je skvělej sluníčkovej pár a samozřejmě, že doma to, pak jsou nějaký problémy. Ale myslím si, že právě, že jsme pro sebe tady tím asi byli jako předurčení, abychom se od sebe naučili nějaký věci a nějak se posunuli v tom životě. No, to je hrozně dospělácký, já vím, říkám to tak jako zvláštně, je to takový... ale je to tak, protože ono úplně upřímně nejsme ideální pár. Nejsme. A možná jsme ideální v tom, že si to dokážeme přiznat. Takže to je ten recept na to. Asi jo. Ale že víš, tom... že jsi asi jeden z mála chlapů, který jsou ochotný o tom mluvit? Jakože, jako když... Takhle, většina ženských, když přijde domů a řekne, musíme si promluvit, tak ten chlap přinejmenším se otočí a dá oči v sloup. No, takže tak odejde, to... nebo řekne, že nemá čas. Je právě ten, který jako chce o těch věcech jako mluvit, že jako je podle mě přesně jako jeden z mála chlapů, který ty témata otevírají, má konstruktivní jako... názory a vlastně se mi strašně líbí, jak on dokáže komunikovat anebo nějak vyhodnocovat jako situace. Ale oba jsme v tomhle velmi otevřený. Velmi. Že dobře, jako jdeme do morku těch problémů a někdy i třeba přesně jako bolest, jako že to bolí někdy vlastně, když si nějaké věci přiznáme, ale je to potřeba. Tohle to je fakt neuvěřitelný, jak jsi to udělala. To jsi naučila ty, nebo? Já ne, to je maminko. Je to ona o mamince, jo. Ona vždycky je to o mamince. A já si myslím, že ona je prostě, ona je skvělá žena. A má tři syny, Roman je z dvojča. Já jsem taky žena někdy, si připadám. No. Promiň, ale fakt, někdy v našem vztahu, pardon, že skáču do řeči. Nedělám to, ty to víš. Tak často jako ty. Takže... Já jsem že, ale vůbec jsi řekla. Já vím, že ne. Že mám takový dojem, že v tom vztahu jsem leckdy větší ženská já než Míša. To je pravda. A kdo třeba je větší bordelář? Tak to je jasný, že Míša. Ale pozor, já nejsem bordelář. Já nejsem bordelář. Já mám diagnostikované ADHD. No jo, no a tak... ona se s tím strašně špatně jako uklízí. Pracuje. A nebo, no, já se píšeš bordelář, já jsem chaotik. Já mám strašně ráda ve věcech pořádek. A miluju ten pocit, když mám opravdu jako uklizeno. Ale já strašně často něco hledám, já pořád něco hledám, Rumče, je z toho úplně na prášky. Já pořád něco hledám, pětkrát se vracím domů. A ale já třeba miláčku, včera víš, jsem, včera jsem víš, fakt, proč? Roman říkal, já už spěchám, já musím stihnout vlak. A já jsem jenom takhle běhala po předsíni, jak myška prostě v kruhu. A vůbec jsem nebyla schopná jako definovat, co vlastně chci. Je takhle. Že jako co vlastně, já jsem něco hledala a už jsem ani nevěděla, co hledám. Takže jsem tam běhala a on, mě to nezajímá. A já tam, tak jo, tak já jedu, ale určitě něco nemám. No samozřejmě jsem neměla půlku věcí, prostě. No prosím. Ale je to se mnou, jako ne, musí my to, se, má my to se doma velmi doplňujeme, těžký. Protože já bych řekl, že já jsem ta klidná voda doma. Jo. Ten zen a Míša je přesně já opak. Já jsem ADHD. A, ale zase Míša, já bych řekl, že ty to máš tak, že ty si to vlastně, to je tvoje alibi, že máš ADHD. Není. Je, stačilo by akorát, že moje psychoterapeutka mi říkala, že mi na to dá klidně papír. No prosím, dostane dobře, papír. Dobře, tak to bylo zpátky, dobře máš ADHD. Takhle moje kamarádka dostala od psychiatra papír na to, že si má najít milence. Oni fakt teďka předepisují různý věci, jo, je, ale... to je dobrý. A platí to i na milenky, ten papír? Já se zeptám. Tak já k němu taky skočím. Hele, kdo tráví víc času v koupelně? Já. Jo? Já si... Víš, jako to, jo. Takhle, tak... takhle, mám jedno představení, které hraju v Malostranské besedě, jmenuje se Hedvig a její Angry Inch. Je to stand-up o muži, který se nechá přeoperovat na ženu, aby mohlo za doby východního, respektive velký berlínský zdi, utéct na západ.
tak jsem musel přeoperovat nelegálně a vzít si vojáka amerického. Takže já tam vlastně hraju ženu v tom stand-upu. A kvůli tomu si musím holit nohy, ruce, jo, kompletně. No, no, vidíš, jsem už asi pár dnů po představení, takže... Takže když hraju, tak skutečně hodinu a půl mi trvá a vždycky říkám, Míšo, už tě chápu, co v té koupelně vždycky děláš, protože to je tak náročný, tak náročný. Jasně, takže pokud potřebujete mít víc času, když se chystáte ven... Doručte vašeho muže. A se celý oholí. ale je pravda, že já jsem takový ritualista. Já miluju ty svoje... já si jedu non-toxic kosmetiku kvůli tomu exému a tak. Takže já si jedu ty svoje jako přírodní rituálky. Jo, jo, no a ty jsou na čas náročný, ano. Už vím. I díky tobě se to učím. Kdo z vás je větší plačka? Já to říkám. Jsi fakt víc ženská. A hlavně brečím u animáčů. V životě jsem to neměl, ale od doby, co mám děti, co jsem byl a vlastně je to od té doby, co jsem byl u porodu, tak ve mně se otevřela nějaká zvláštní jako nová brána emocí. Já prostě vidím jako konec nějakého animáče a já řvu, že už i ten Kristián nebo ona říká, tati, už nebreč zase. Tati, nebreč, ale oni se nám smějou, já teda taky hodně brečím, ale Roman... Není takovej ten, co jako potichoučku pláče takhle, že mu tečou slzy, ale on se otevře úplně a začne nahlas úplně. Ale opravdu. Ale tam bylo jako to, že já jsem jako pevný chlap, jako zásadovej, tvrdej, přísný a ráznej, ale zároveň mám jako velmi otevřenou ale tady tu citovou. Ale jako... já úplně to... miluju, když on pláče u těch filmů. Krátce děti to možná trochu děsí, ne? Já si tě směju, ale taky u toho brečím. A teďka jsme byli na představení, ano. Na Branickým zázraku, mimochodem krásný představení. A tam se teda brečili oba dva. A já jsem ještě 15 minut doplakávala a to ty už si byl v pohodě, takže... Si jen představuju váš večer, že pustíte film, ano, popláčete ano, si, děti chodí, prosím tě, vem si kapesník. No. Ale jsou filmy, u kterých, já jsem třeba po Toy Story 4 plakala ještě půl hodiny potom, jako opravdu. Hmm. Jo. No vy jste prostě tajná generace, my jsme plakali u Bridget Jones třeba, jako, a vy tak pláčete. To je, a přesně, a to je film pro holky, že jo? Bridget Jones, to je pro holky. Bridget Jones jsem nikdy neplakala. No, protože jsi jiná generace, ty pláčeš u Toy Story 4, jako to je prostě jinak, no. Ale jakou superschopnost byste nejraději měli? Já bych chtěl jako vyléčit. Mít schopnost hned vyléčit, šáhnout a vyléčit. Jak vlastně jako fyzické tělo, tak i to duchovní. Hned, to bych chtěl. Já asi taky. Opičí se. Ne, protože nic lepšího tě prostě nenapadne. Nic víc není. Hele, jaká je vaše definice nevěry? My jsme si to s Romšou vlastně definovali, že nevěra je jako pohlavní styk. Jo? Pro mě. Až. Pro nás. Až. Takže třeba líbačka někde, to je v pohodě. Tak to my takhle máme ty líbačky v tom divadle, no. No já vím, ale tak to je přece jenom role. Ale nám to stačí asi. Jo, tak... Takhle zatím. takový to, nevím, SMS-kování nebo zprávy, takový ty zprávičky o sexu nebo tak, to nevadí taky. To počkej. No, tak jako to... Asi jako děje se to? To asi, jako by se mi to asi nelíbilo. To asi nikomu. No. Jo, ale takže jako rozšiřujeme definici. Ale rozhodně to není něco, kvůli čemu bych se třeba jako rozváděla. Jasně, ale je to něco, co ti vadí. Jako myslím si, že pokud se ten druhý partner jako zamiluje, tak je to prostě definitivní, že se s tím opravdu nic dělat nedá. Uh-huh. Ale když prostě jako se stane jako fakt náhoda, tak prostě furt ten vztah, pokud je, jako má silný, pevný jako kořeny, tak se to vždycky dá vyřešit, pokud v tom není jako opravdu láska nebo zamilovanost. Hmm. Hele, co vás na tom druhém tak jakože štve? Nějaký ten zlozvyk jako hodně hnusnej? Víš, co tě dokáže fakt vytočit? Že mi říká, proč se zase takhle tvářím, že jsem zase můna. Prostě, můna? Jo. Hrozně mě štve. Promiň, Míšo, co je můna? Můna? No já nevím, to je jeho nějaký slovo. To je zjíčínský a pan akademie. Já jsem třeba úplně v pohodě. No. A mě právě až vytočí to, že já se tak tvářím. Aha. A mě to úplně, opravdu mě to vytočí do běla, že já se tvářím. Takže moje upřímnosti říkáš zlozvyk, jo. Dobře. Tak jo. No můna. Ne, můna, co to je můna? To je slovo, který charakterizuje... ženský protivný výraz.
Aha. Když třeba jako ráno vstaneš a najednou si řekneš, ty jo, co je, Míšu, proč se na mě tváříš takhle, proč mi odsekáváš, tak to je můnoizní vlastně jako fáze. Můnoizní, můna, no. To je nějaký nový slovo, ale ono to zní líp než můra třeba, nebo kráva. No, víš, jakože můna je vlastně hezký, jako. Ale ne, tak to tak někdy jako mývám. Já jsem v tomhle velmi, já jsem normální chlap, že jako mám rád doma klid a harmonii. A od té doby, co mám děti, tak ještě víc. A někdy, když prostě... Ono to o to víc nejde, přesně. Takže někdy mám tendenci s tím jakoby zbytečně bojovat. A vím, že když řeknu, Míšo, proč se tváříš jako můna, tak vím, že akorát jako přelívám, jo. Ale já se nemůžu... Ten pohárek je takhle a mami řekne, ty jsi můna a začne to tak. Já jsem můna! Mohl být klid. Ano, no. Mohl být klid. Tak to se právě učím. Já se to učím, no. Občas moudře mlčí radši, celý ráno. Jo. Když vidí, že... Teď už se to učím. Ale a mě na Míše, teda, abych taky měl svůj prostor, tak mě možná právě vadí... Že se tvářím jako můna. Ne, ta roztěkanost asi. Ta nekoordinovanost, ta nestálost v tom, že je jako ta... Ne, že nepořádnost, ale hektičnost, no. Takový to, co vlastně... bych někdy potřeboval. Je to taky jako přetlak. Najednou začne být tlak jako všude a když, to je známé pravidlo, že když ta žena dělá pohodu doma a když žena je v nepohodě, tak je celá domácnost v nepohodě. Takže když já jsem roztěkaná, tak všichni už začnou být trošku jako v tenzi. Tak možná proto jsem já víc ta ženská doma. Víš, že si říkám, že vlastně pokud to nemáš ty v sobě a já to mám, tak tím pádem dělám já tu hřejivou vlastně. Já si úplně připadám jak v manželský poradě, to je hrozně dobré. Podle mě jako tohle dneska dopadne. Jako... Vy mě strašně baví to. Ale konstruktivně. Já teda musím říct, že jako furt mám pocit, že jste strašně ideální pár trapně, jo. Jako, že jako když to porovnávám třeba... Tak přikná někdy ráno, jo? Až budu můna. Ale je pravda, že Míša mě tak rozšiřuje moji emocionální banku právě, jako tak mě rozšířila, že? Fenomenálně. Ty mě jsi tak dobrý. Jako do herectví teda brutálně dobrá věc. No a pro psaní písniček? Taky. No to já jsem je to non-stop, inspiraci. Je to můza, která je nekonečná. No právě, že ale když je člověk šťastný, tak se mu hůř píše, ne? Takže Míša musí občas trápit, aby si... Teďka už třeba jsem... napsal písničku, která se jmenuje Fuck You. Jakoby je pravda, že ta inspirace byla jako z domova, ale, ale já třeba vezmu akorát jako výseč těch mých emocí, které jsou jako na bázi toho, co se třeba mezi náma stane. Jo. A jenom z té výseče udělám základní příběh, který pak není kompletně třeba pravdivý, ale takže vycházím... v každé jeho písni vypadám jako úplná můna. Ne, to není pravda. Můna je furt dobrý. Jsem napsal písni i ty a já. No, vidíš. Takže, a taky to je ona. Jedna z těch 100 písniček je ty. No. Já se mu budeš ovoj zpívat. No, tak. Hele, kdo z vás je větší kutílek? Asi Romča. Jo, umíš to se sekirkou, kladívkem a tak. Víš co, tak od té doby, co máme dům, tak mě to donutilo. Takže jako baví mě to. Jo, asi. Jaká je představa romantického rande pro vás? To rande trvá celý den. My vždycky, když máme narozeniny, tak si jako uděláme, nebo dlouho jsme to nedělali, ale zase bychom to měli, protože byl ten covid, že jo, se to tak jako nějak zastavilo, ale předtím jsme si dělali takové hezké dny s různýma, že třeba mě Romča vzal do privátního wellness, potom mě vzal na večeři, pak mě vzal na třeba tantrickou masáž společnou a pak mě vzal tamhle, že jako vlastně celý den jsme spolu a dáme si ten čas. A já jsem v tomhle trošku jinačí, i když vlastně ne v zásadě, ale pro mě nejkrásnější rande je takový to klasický, nestrojený, vlastně až úplně laciný, ve stylu, že vezmeš ale to se nevylučuje. Já vím, že vezmeš tu holku prostě na procházku na Letnou třeba. Víš, večer, že uděláš jako normální vlastně rande. Takový to zamilovávací, víš, takový to dlouho právě. No ale tak jak to chcete udělat s dětma, že jo? To se musíte najít někoho, kdo bude hlídat a už tam jako chybí takový to, co kdybychom dneska šli. A co kdybychom si jeli na výlet. No, že ta spontaneita tady u tohohle už úplně nejde, ale... A to právě je to, co je nejkrásnější. My si právě plánujeme, já nevím, byli jsme spolu třeba v domku na stromě a to pro mě byla obrovská romantika. Jo. Tam jsme byli bez elektřiny. Celý den jsme tam takhle seděli, jedli jsme z piknikového koše prostě dobroty a sledovali jsme ptáčky a říkali jsme si, co to je
Co to je za tačky? Jasný. Datel a brhlík. A jo, brhlík. Brhlík. No, to bylo dva herci v přírodě. Ornitologové, ornitologové prostě, amatéři. Ale tohle to pro mě bylo jako za mě jedno z nejlepších našich jako rande. Takový to jako normálně lidský špinavý rande prostě. Hmm. Co na druhé nejvíc miluješ? To je strašně moc, jako to je kombinace. Nenapadá mě teďka, je toho tak málo, že vlastně... Tohle je strašně ten je humor. Tohle je strašně moc, ale třeba humor miluju, fakt. Humor, jo. Kdy vám bylo nejhůř, jako páru? Není to tak dlouho. Je to tak... Vlastně se to stalo na naše výročí svatby. To nám asi bylo nejhůř. Jo. A byl to nějaký vnější zásah nebo uvnitř se něco stalo? Já se neptám konkrétně samozřejmě, ale jenom... No, to byl můj vnitřní jako nějaký pocit. A fakt to nebylo pěkný a dost dlouho jako trvalo. Než... A kdy jste se cítili naopak nejšťastnější? Asi když se nám narodili kluci, vždycky ten porod jako byl... Když to bylo venku. Je to tak, to jsou takové ty stěžení momenty, jako žádost o ruku, první rande, první naše milování. Ty jako věci, které... Ale zároveň přesně takový ty obyčejné highlighty. A někdy přesně jako když Kristian který... teďka se naučil sám na kole a jel, takový to mám to v takovém tom zlatém světle. Zlatém oparu, ano. Mám na vás poslední otázku. Kdybyste měli svému partnerovi za něco poděkovat, co by to bylo? Jsem se zdojil teď. Víš, já úplně... Já fakt budu vracet, ale... Kdyby kapesníky tady někde máme. To je toho taky strašně moc. Ale tak dobře, jsme u těch dětí, tak jako rozhodně byl jsem u toho porodu. Poděkovat za to, jak to zvládla, ty porody, protože to je... Vždycky říkám, že kdyby chlap chodil k porodům, tak nejsou války a je to pravda. A hlavně potom, když vidí tu ženu, která mu ty děti vlastně jako přivádí na svět, nebo nejenom jemu, ale oběma. Tak v těch bolestech a co všechno, čím si musí projít, tak je to fakt ta ženská najednou je úplně na piedestalu. A tak za to třeba. Já třeba bych Romče poděkovala za to, jak nesmírně je empatický. A že je prostě úžasný táta. Jako já si nedokážu přesně lepšího taťku, než je tady to stvoření. A to, že stále má se mnou na mě nervy. Tak tomuhle se říká láska. Tomešovi. Oh, oh,